Peta TV. Chci ti řeknout, co si o tobě myslím. Ty seš pro mě úplně sračko, úplně hovna, s hovnama. Hele, ty vole, já nevím, proč všem nadáváš, všem hejtuješ, všechny hejtuješ, i toho Jenize, co on ti udělal, úplně nic a ty na všechny nadáváš, úplně všechno, tvé tejto. Když by se dozvěděl, můj táta, ten je majitel velké firmy, ten si na tebe zvolá 20 právníků a dá si tě k večeři jak psa, normálně, a udělá si sebe guláš. Hajzle, tvé tejto, když bych já rozšířil, když by to viděl Gogoman TV, PewDiePie, ty by si o tobě řekli, že, víš, co by si o tobě řekli? Že jsi špí hovno seš, víš? To by si o tobě řekli, vole. Já, známý youtuber Srnka, vole, o kterým ví celý svět ví o Srnce, vole. Takže na mě si dávej velký bacha, vole, dávej si na mě velký bacha. Já mám takovou velkou moc, že by ses posral, to mi úplně sebe nablití, ty jsi zagrázla, úplně sračka, sračka seš. Mami, počkej!